Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl. And all they can say is, he's not your kind. You never get tired of him, he's down. A teď už bychom si mohli dát první tanec. Děvčata, půjdete tančit? Ty prej učíte? No já jsem slušná učitelka, ale jenom chvíli 14 dní. To docela trpíš. Tak to vám gratulujeme. Jo, děkuju. Čau Lucko, jak se máš? Nejde na rostlý kozy. Na rostlý prsa. Pojďme si panáka, bro. Ne, já jsem rád, že stojím. Rozhovor. Mám naprosto skvělý pocit, já si to tady užívám jako vždycky a všechno. Probíhá, všechno tohle je úplně pořádně kantárový. Absolutně happy. Je to sluší draku. Broučku.
Jak se vejde?